Vítejte v dalším díle realitního drinku. A předešlá naše otázka na pana Navrátila byla, kdo má povinnost zpracovat průkaz energetické náročnosti, a dnešní otázka zní, jaké jsou výjimky, protože samozřejmě i výjimky máme tady. Pane Navrátile, kdo nemusí nebo kdo nemá povinnost zpracovávat průkaz energetické náročnosti? Ano, Markéto, výjimky tady máme, je jich několik, já vypíchnu alespoň ty nejdůležitější. Jedná se obecně o objekty, které jsou do 50 metrů čtverečních stažné plochy, potom o objekty rekreační, které nejsou využívány po celý rok a jejich spotřeba energie je odhadována na 25% nebo do 25% potřeby energie, která by byla za celý rok. Další výjimkou jsou některé průmyslové objekty, mohou to být dílny a podobně. Tam je to otázka nějakého limitu spotřebované energie. Další výjimka, která je hodně důležitá, jsou objekty, které byly postavené před rokem 1947. Tam je možné od zpracování průkazu energetické náročnosti upustit, ale má to také svoje zásady, pakliže s tím souhlasí obě dvě strany, to znamená i kupující, a tato dohoda musí být udělaná písemně, ale je tady ještě důležitá věc. U tohoto objektu nesmí být po 1.1.1947 provedeny žádné úpravy nebo větší úpravy, které jsou zase stanovené zákonem. Všechno toto bych asi nechal na posouzení energetického specialisty. A pane Navrátile, jak je to u družstevních bytů? Družstevní byty, to je kategorie sama pro sebe, protože družstevní byt nevlastníme. To znamená, jakož průkazy energetické náročnosti má za povinnost pracovávat pouze vlastník objektu, na družstevní byty se tato povinnost nestavuje. Pokud prodáváme družstevní byt nebo podnajímáme družstevní byt, nemáme povinnost zpracovávat průkaz energetické náročnosti. Ano, přesně tak. Výborně. A pokud vy prodáváte nemovitost, která by mohla spadat do nějaké z výjimek, nejste si třeba úplně jisti, zavolejte nám a my vám rádi poradíme.